Málo kdo si Jacka Sparrowa vybaví bez jeho ikonického klobouku. Kde ho získal? Kolikrát ho ztratil? A je to opravdu pořád ten samý klobouk? Pokud dáte odběr, tak se to vše s kupou zajímavostí dozvíte v dnešním videu. Zdravím všechny piráty a pirátky a vítejte u nového videa. Tímto videem začínáme sérii Zázračný kompas, ve které se budeme věnovat různým věcem, jevům a spoustě dalšího z pirátů z Karibiku. Dneska se podíváme právě na ikonický předmět ikonického piráta Jacka Sparrowa. Jeho černý třírohý klobouk. Dobrý klobouk chtěl mít Jack už od mládí. Když se teprve jako teenager plavil na lodi Barnacle, vzal klobouk mrtvému kapitánovi Stone Aitchemovi. Ztratil ho však zanedlouho při hádce s obchodníkem o tom, jestli se dají mořské želvy použít k přepravě na otevřeném moři. Když mu bylo 18, zachránil posádku lodi Wicked Venge před španělským kapitánem Salazarem. Za to mu několik přeživších pirátů dalo nějaký předmět a jedním z nich byl právě klobouk. Tento klobouk schoval v městě vraků, když pomáhal utéct zajaté posádce. Další klobouk tentokrát od východoindické společnosti ztratil, když nechal osvobodit otroky, které měl převážet. Poté, co se vrátil zpátky k pirátství, si vyzvedl svůj klobouk od zachráněné posádky Venge. Tento klobouk však neměl pouze estetické využití. Jack do něj nalil čerstvou vodu, kterou mohl kdykoliv vypít, a také v něm uvěznil jedovaté škorpiony. Tento klobouk měl Jack i na začátku prvního dílu, kde přijížděl na potápějící se Jolly Moon do Port Royal. Odložil se ho však u Mulroye a Murtoga a vydal se zachránit Elizabeth, která spadla z Fort Charles. Když se s ní vrátil, tak ho ale zatkl James Norrington. Nebyl by to ale Jack, kdyby nebyl za chvíli i se svými věcmi na útěku. Když ale v kovárně zápasil s Willem Turnerem, tak ho kovář John Brown omráčil flaškou. Za den byl však za pomoci Willa opět na svobodě. Svůj klobouk pak nechal na Černé perle a zmocnil se ho, až když ho připlula vyzvednout posádka z jeho nepovedené popravy. Nepovedené samozřejmě díky Willovi. Rok po těchto událostech se Jack snažil uniknout před David Jonesem a při tomto útěku hodil opičák Jack jeho klobouk do vody. Jack však překvapení všech svůj klobouk zpátky nechtěl a radši se snažil ukrýt před Krakenem. Klobouk byl vyloven tureckou rybářskou lodí, kterou zanedlouho poté zničil Kraken. Když zůstal Jack sám na perle, tak Kraken vyplivil jeho klobouk, který si nasadil a skočil s ním Krakenovi do chřtánu. Jack, klobouk i perla se dostali do hříše Davyho Jonese. Když se z ní dostal, klobouk neměl Jack dlouhou dobu na sobě. Neukázal se s ním ani v kajutě Lorda Becketa, ani při čtvrtém bratrském sněmu. Když pak byl zajet na bludném Holanděnovi, klobouk ztratil. Po útěku si ho však znovu vyzvedl a měl ho na sobě celou bitvu ve víru Calypso. Po vítězství dovolil Gibsovi, aby ho na oslavu vyhodil a poté, aby ho šel najít. To, že ho má Joshimi Gibbs najít, ve scénáři nebylo, to si Johnny Depp vymyslel. Klobouk našel a Jack ho měl u sebe i poté, co mu Barbossa opět odplul s lodí. Na začátku čtvrtého dílu se Jack vydával za soudce a zachránil Gibbse před oprátkou. Ta sice měla patřit jemu, ale zachránil ho. Svůj klobouk si vyzvedl před soudem, kde si ho nechal odložený na koni. Na hlavě ho pak měl po celé setkání s králem Jiřím i po celou dobu, co byl na útěku. Měl ho na sobě i při svém rozhovoru s otcem v hospodě kapitánská dcerka a také když nachytal Angeliku, jak se za něj vydává. Když však s Angelikou uprchli padajícími dveřmi do řeky Temže, klobouk znovu zmizel. Nebyl by to však Jack, kdyby se záhadným způsobem ke svému klobouku znovu nedostal. Měl ho na sobě, když se s posádkou pokusili vykrást banku na svatém Martinu na začátku pátého dílu. Když však byl zatčen a poslán na gilotinu, jeho klobouk mu byl vzat. Znovu se ho však neznámo jak Jack zmocnil a vydal se s ním za Poseidonovým trojzubcem. Poté, co se Jack konečně zmocnil milované perly vysvobozené z láhve a vydal se s ní za horizont, už klobouk neměl. Zůstal totiž ztracený na dně moře. Nakonec vám ještě o klobouku povím nějaké zajímavosti. Klobouk, který se používal při prokletí Černé perly, byl po natáčení ztracen. Během natáčení truhly mrtvého muže a na konci světa bylo používáno hned několik klobouků. Například jeden měl přidané díry a byl použit při natáčení scény z hříše Davyho Jonese. Některé měly větší díry a byly spíše hnědé než černé. Úplně jiný klobouk byl zase použit na Vlnách podivna. V komiksech Disney Adventure často nosil Jack jiný klobouk, většinou byl hnědý.
Ve smazané scéně z Na konci světa má na hlavě klobouk opice Jack a tého poté Jack vezme. Za mě je určitě škoda, že byla tato scéna vymazána, a proto na ní najdete v popisku odkaz. Video je v angličtině. Nejméně je Jack s kloboukem vidět v truhle mrtvého muže, protože ho spolkl kraken, a na vlnách podivna, protože ho ztratil v Temži. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Přiznejte se do komentáře, jestli jste o klobouku tohle všechno věděli. A protože se tato série jmenuje Zázračný kompas, tak budu vybírat témata dalších dílů podle toho, co nejvíc chcete, stejně jako to dělá kompas. Takže určitě napište komentář s tématem, které chcete nejvíc. Nezapomeňte na like a odběr a uvidíme se u dalšího dílu Jackova kompasu nebo jiného videa na kanále Perla v láhvi. Kapiš to?